Čauky, já vás vítám už u druhého dílu této minisérie o uměleckých vysokých školách. V minulém díle jsme se podívali na to, jak jsem se připravovala na přijímačky a dneska to bude o přijímacích zkouškách. Přijímací zkoušky na umělecké vysoké škole se většinou skládají ze dvou částí. Máte tam část praktickou, což jsou takzvané talentovky, a máte tam část teoretickou, což je nějaký všeobecný přehled, ať už třeba v dějinách umění, nebo v matematice, nebo v čemkoliv jiném. Dneska se teda podíváme na to, jak probíhaly přijímací zkoušky, moje přijímací zkoušky před 6 lety na obor design a na obor architektura. Za tu dobu se samozřejmě něco málo změnilo, ale co jsem koukala na ty základní informace, které najdete na webu fakulty, tak většina věcí zůstala stejných, takže si myslím, že to, co vám můžu předat, ty zkušenosti, se vám můžou hodit i v téhle době. A ještě než se pustíme do samotného průběhu těch jednotlivých přijímacích zkoušek, tak tady mám informaci k minulému videu, protože já jsem tam mluvila hodně o Festaru, ale chtěla jsem vám říct, že i na fakultě probíhají takové přípravné kurzy na přijímací řízení, ale myslím si, že letos byly všechny zrušeny, takže nevím, jak to bude třeba příští rok, ale určitě tuhle tu možnost taky zvažte. Všechny informace vždycky najdete na stránkách fakulty. Je tam někde, myslím, že kolonka pro uchazeče a v tom najdete pak všechny jako poznatky i třeba to, o čem já budu mluvit dneska. To všechno tam najdete, odkaz vám hodím dolů do popisku videa, tady někde pode mnou, takže když tak to tam dohledejte, radši si všechno ověřujte, protože samozřejmě ještě je teďka covidová doba, takže se všechno hodně mění, ale vím, že ty přípravné kurzy od Fáčka, od fakulty architektury naší, byly fajn, především teda pro tu talentovou část. Většinou to probíhalo pod dozorem paní Stejskalové, která potom vás bude učit kresbu v prvním ročníku, takže uvidíte, zvažte to taky, ta možnost tu je. Teda doufám, že bude zase, myslím, že letos bohužel už není, takže na to se když tak taky podívejte, je to další způsob, jak se dostat. A já věřím, že tady těch podobných kurzů, jak se připravit na talentovky a tak, probíhá spousta, takže googlete, já vám můžu dát jenom svoji osobní zkušenost s Festadem, na který nedám dopustit, a to je asi tak, jako, co vám já můžu předat, protože nic jiného já jsem neabsolvovala, takže tak. A ještě bych chtěla zmínit stream, který probíhal minulou středu. Najdete ho uložený v IGTV na mém Instagramu a povídali jsme se tam právě už i o nějakém průběhu těch přijímacích zkoušek, takže pokud vás zajímá více informací a je dost možný, že třeba něco z toho tady nezazní, já se budu snažit, aby jo, ale nikdy nevíte, tak se mrkněte na ten stream, myslím, že tam byly docela fajn otázky od ostatních, takže to třeba zodpoví i nějaké vaše otázky, na které byste se třeba potom ptali v komentářích. Takže se mrkněte na ten minulý stream a opět teďka ve středu bude probíhat další stream, takže já tam vám zodpovím zase jakékoliv otázky, které budete mít přímo k průběhu přijímacích zkoušek a talentovek, takže pokud budete mít jakýkoliv dotaz a budete k tomu chtít nějakou jako mojí delší odpověď než třeba v komentářích dole pod YouTubem, i když tam se taky snažím vám odpovídat co nejdéle, abyste měli všechny informace, co můžete mít, tak se přihlašte na ten stream nebo přijďte na ten stream. Většinou probíhají ve středu od 8 hodin večer a můžeme se tam o tom všem pobavit. A teď už pojďme na samotné video. Ještě než začnu povídat o tom samotném průběhu talentových zkoušek, tak se chci vrátit k tomu, o čem jsem mluvila v minulém videu, a to je portfolio. Já jsem vám slíbila, že vám ho ukážu a že vám ho trochu představím, abyste měli tušení, co si pod tím vším představit. Portfolio je tedy soubor vašich prací a ten soubor vašich prací může být v čemkoliv si usmyslíte. Mohou to být takové ty obyčejné desky na výkresy, ale může to být právě i svázané do jakési knížky, která je potom lehce čitelná pro tu komisi a dobře se s ní manipuluje, zatímco když máte ty výkresy jednotlivě poházené, teď každý má jinou velikost, tak se s tím prostě špatně manipuluje, špatně se tomu jako věnuje ta pozornost, takže já vám doporučuji to portfolio si svázat do nějakých desek, nebo takhle, já mám tady tu kroužkovou vazbu, nějakým způsobem tomu dát ucelenou formu, protože je to vaše prezentace a ta prezentace je velmi důležitá. To portfolio vy odevzdáváte na hodnocení jak během talentovek, tak si ho potom berete i na pohovor, kde už se na něj doptávají jako přímo, prohlíží si ho před vámi, a to, jak si ho koncipujete, je potom velmi důležité právě u toho pohovoru. Takže já vám teďka ukážu obě dvě ty portfolia, která jsem měla k přijímacím zkouškám. Věřím, že natočím nějaké záběry bokem, abyste to viděli trošku víc blízka. A ještě tady mám pár informací, které najdete na stránkách fakulty a které jsou důležité potom, když se hlásíte. A první z nich je, že vaše portfolio by mělo obsahovat maximálně 15 prací. A
dává to smysl, protože když tam dáte 30 prací, tak už to nikoho nebude bavit. Vyberte opravdu to nejlepší, co ve vás je, co chcete prezentovat. A klidně toho tam můžete dát i míň. Můžete tam mít třeba jenom 10 obrázků nebo 10 různých prací, projektů, všeho prostě. Co si rozmyslíte, že tam chcete dát, tak to tam dejte. Prezentujte se v tom samozřejmě nejlepším světle, ale přečeno, ukažte, co opravdu umíte. A myslete jenom na to, že by jich tam nemělo být více než 15. Dalším důležitým bodem je to, že byste neměli na portfoliu uvádět svoje jméno. Tady asi teda můžete vidět, že já ho tam mám, ale to bylo teda ještě v době, kdy to nevadilo, kdy se to portfolio nedávalo u talentových zkoušek, ale tím, že se dává u talentovek a je hodnoceno anonymně na základě čísla, které vy si vylosujete, tak to jméno tam nesmí být. Takže pokud si připravujete portfolio na talentovky, tak buď si to udělejte tak, že to jméno bude nějakým způsobem zalepit nebo překrýt, většinou se to tak dělá, že potom to lidi přelepí nějakou páskou, ale zase to není taky úplně vzhledný. A nebo si udělejte stránku, kde budete mít informace o vás, což já třeba tady mám stránku se svým životopisem, ale je fajn tu stránku udělat třeba vytrhávací tak, aby šla vyndat, když prostě není potřeba. A zároveň, když potom už jdete na ten pohovor, tak tam už to mít můžete, takže na to myslete, že to jméno musí být nějakým způsobem eliminovatelné. Dalším bodem, který chci zmínit, je, že je fajn si na pohovor potom vzít originály těch prací. Takže vzít si normálně to portfolio, ale do desek i právě ty originály vašich výkresů a tak. Protože může se stát, že třeba si budou prohlížet vaše portfolio a zjistí, že jim tam třeba něco jako neladí, nebo se jim tam něco jako nelíbí, nebo že mají pocit, že to je třeba dohraný grafikou a budou se chtít podívat na originál. Je to fajn si to vzít, ale není to nezbytné. A s tím souvisí teda další věc, a to je, že dejte si pozor na jakékoliv úpravy v počítači. Ty obrázky by měly být samozřejmě dobře oskenované, můžete tomu nějak přidat kontrast, aby to z toho všechno jako bylo vidět, ale dejte si pozor na nějaké počítačové úpravy, protože v 95% to je poznat, takže nedávejte jim záminku k tomu, aby v lepším případě si z vás dělali srandu a v horším případě vás rovnou nevzali, takže na to pozor. A posledním bodem, které chci takhle obecně u těch portfolií zmínit, je to, že pokud se hlásíte na více oborů, pokud se hlásíte třeba na krajinu, architekturu nebo na design, tak je fajn dělat ty portfolia odlišná a trošku více cílená na ten jednotlivý obor. Já jsem dělala dvě portfolia, mám tady portfolio na design, které je takové hravější, dejme tomu. Tyhle ty nápisy jsem si vyšívala. Tady je potom takový barevný gradient, kde můžete vidět, na které jste stránce. Zatímco to portfolio, které jsem potom dělala na architekturu, je takové více strohé, takové decentnější, dejme tomu. Ale je tam zase pár jako maličkostí, které mě třeba bavily a vzalo se mi to jako fajn prvek to tam dát. Takže na to myslete, až se budete hlásit. Zase, není to nezbytně nutné, ale je to fajn, je to dobré. Co se týče samotného obsahu toho portfolia, tak je dobré v něm mít svůj životopis, pokud jdete teda už samozřejmě potom na ten pohovor, na ty talentovky to tam být nesmí. Já jsem tam potom měla poznávací cesty, protože jsem navštívila několik měst v zahraničí a zdálo se mi to fajn jako téma, o kterém bych chtěla na tom pohovoru mluvit, takže to vám tam taky doporučuji mít. A pak jsem tam měla můj oblíbený architekt, můj oblíbený designer, abych tak jako navedla ty lidi, na co se ptát a o čem třeba chci mluvit a co vím, že znám, protože v momentě, kdy oni nebudou vědět, o čem se s váma bavit, tak je možný, že sklouznou k tématu, o kterém třeba zrovna vy nebudete tolik vědět a je lepší je prostě tak jako lehce navíst. A potom tam mám teda samozřejmě nějaké kresby, volnou tvorbu a vlastní designový návrh a je fajn i tam ten obsah mít, aby to prostě působilo tak nějak jako uceleně. Tady můžete vidět, že u té kresby jsem tam skenovala i větší obrázky, tohle je zrovna formát A2, takže vám doporučuji opravdu najít si nějakou kvalitní tiskárnu, kde vám to oskenují i ty velkoformátovější věci. Dávala jsem tam teda jak zátiší a nějaké geometrické tvary, tak potom i figuru, zrovna tady mám mileckou Venuši, takže něco známějšího je fajn. Na druhou stranu pozor na to, aby to odpovídalo nějakými proporcemi, protože většinou všichni v komisi samozřejmě ty sochy a případně bysty a podobně znají, takže bacha, abyste si nenaběhli. Potom tady mám nějaké figurální skici, ale i třeba draperii, jakožto nějakou materiálovou studii. Takže dejte tam opravdu jako hodně věcí a dejte tam i odlišné věci, aby to nebylo jedno zátiší za druhým, ale aby to nějak postupovalo, aby to prostě ukázalo vaše schopnosti. Potom jsem tady měla ještě designový návrh, což byl takový jídelní stůl do horské chaty s grillem uprostřed, což mě se mi tenkrát zdálo jako naprosto geniální myšlenka. A chtěla jsem jim ukázat i jak jako pracuju s tím designem, že prostě máte nějaký brainstorming, máte nějaký technický výkres, popis toho té věci, všechno jsem to teda psala ručně, takže ještě o to náročnější to bylo. A potom nějakou perspektivní kresbu, výběr materiálů, půdorys.
prostě byste měli nějakým způsobem představit ten produkt. Ale tohle to tam vůbec mít nemusíte. Vy se na tu školu teprve hlásíte, takže myslete na to, že oni neočekávají, že z vás bude jako hotový designer, ale spíše chtějí vidět, jakým způsobem pracujete, jakým způsobem přemýšlíte a jestli jste schopni to, co máte v hlavě, přenést na papír. Takže o tom ty talentovky jsou. Tak to by bylo k portfoliu. Já věřím, že to video dneska nebude tak extrémně dlouhý, ale obávám se, že asi jo, takže se ještě jednou omlouvám, že to tak všechno natahuju, ale já mám pocit, že mám jako miliardu informací v hlavě a chci vám je prostě všechny sdělit, abyste byli připravenější nebo abyste věděli, do čeho jdete víc, než třeba jsem věděla já tou dobou. Takže bohužel to dneska bude dlouhý, no. Tak jdem na to. Co se týče samotných přijímaček, tak já to teďka rozdělím na přijímačky na design a potom se podíváme na přijímačky na architekturu, takže pokud vás zajímá jenom architektura, tak si to přetočte. Já tam asi dolů dám takový ten obsah, takže doufám, že to tam někde uvidíte. Případně dolů do popisku videa dám čas, kdy začíná část o architektuře, ať to nemusíte poslouchat celé. A co se týká přijímaček na design, tak ty většinou probíhají až po přijímačkách na architekturu, většinou až někdy v únoru. Přijímačky na architekturu probíhají většinou ke konci ledna. A počítejte s tím, že přijímačky na design vám zaberou kompletně celý jeden den. Předtím vším už teda ale musíte mít hotové SCIO testy. Já jsem je nedělala, takže úplně nevím, jak to tam probíhá. Vím, že musíte mít nějaký percentil, nevím ale kolik, takže na to se když tak podívejte, nebo případně se zeptejte lidí, kteří se hlásili minulý rok. Ale měli byste mít teda už SCIO testy za sebou. Myslím, že do toho termínu, kdy probíhají přijímací zkoušky na design, stihnete dva termíny, takže můžete to na jednom vyzkoušet, na druhém si třeba zlepšit ten percentil. Takže byste teda měli mít už za sebou SCIA, měli byste sebou mít to portfolio a teďka se podíváme na ten samotný den, jak probíhá. Ráno půjdete do velké auly, kde budete všichni psát teoretický test. A ten test je z dějin architektury, je z takového jako všeobecného přehledu, není to jenom architektura, ale je to i umění, je tam i nějaký design, je to prostě jako všeobecný přehled z dějin a těch otázek, myslím, za mě bylo 20. Ale co jsem teďka našla vzorový test na stránkách fakulty, tak tam těch otázek bylo jenom 10. Takže nevím, jak to je letos, nebo jak to bude za rok. A já vám určitě doporučuji podívat se na ten vzorový test, který momentálně visí na stránkách fakulty. Uvidíte tam ten rozsah těch otázek, jsou tam věci o architektuře, jsou tam věci ze současnosti, z minulosti, jsou tam potom otázky, takové ty oblíbené otázky, kdy řadíte za sebou umělecké slohy. Takže je to takový průřez celými dějinami. A druhá část je potom prostorová orientace, lépe řečeno test z prostorové orientace, což je jak deskriptiva, tak je to i nějaká prostorová orientace ve stylu dostanete rozloženou kostku a máte říct, která z těch složených kostek je správná. Opět vzorové testy najdete na stránkách fakulty, takže si tam když tak můžete podívat. Ale jsou tam i nějaké logické úlohy a tak, takže je to takový jako test o tom prostě, jak přemýšlíte v prostoru, no, dejme tomu. Já vám doporučuji být na fakultě alespoň o hodinu dřív, než jaký čas máte uvedený potom v té pozvánce, protože za A může se vám někde po cestě stát nějaká kolona, nebo nebudete stíhat a ten stres, který vyvolá ta samotná cesta, vám potom úplně nepřidá, takže je lepší tam mít nějakou časovou rezervu a radši být na fakultě dřív a počkat si tam, než se potom bát, že to nestihnete. A ještě předtím samotným probíhají samozřejmě nějaké administrativní úkony, takže buďte tam co nejdřív můžete, ať jste potom v klidu a nemusíte se stresovat navíc. Důležité je, abyste poslouchali, co vám potom říkají lidé, kteří vás tam budou provázet během toho dne a nebáli se na cokoliv zeptat, protože samozřejmě je to spousta informací, děláte to poprvé většinou, takže moc nevíte, do čeho jdete a rozhodně je vždycky lepší se zeptat, nikdy tam nebudete za hlupáka, určitě ne. A ty lidi jsou tam o toho, aby vám pomohli, takže ptejte se, na cokoliv nebudete rozumět, nebo prostě všechno. Doptejte se, vždycky jsou tam lidi, kteří budou ochotní vám pomoct a lepší se zeptat, než potom udělat třeba něco úplně jako špatně, protože jste třeba nechytili to zadání a tak. K tomu všemu tady mám ještě napsané, co byste měli mít sebou, tak samozřejmě mějte sebou to portfolio, mějte sebou občanku a tu pozvánku, která vám přijde od fakulty na přijímací zkoušky, protože tam máte i číslo vaší přihlášky a všechno, co prostě musíte potom udávat u té administrativní části přijímaček, takže na to fakt nezapomeňte, tyhle tři věci jsou asi nejklíčovější. Potom si samozřejmě vezměte nějaké pití a já vám doporučuji vzít si jak jídlo, tak nějakou čokoládu nebo něco, co vás jako uklidňuje, protože je fajn, když potom malujete v klidu a ne ve stresu, protože jak to asi znáte sami, tak malovat ve stresu je prostě na nic. A pokud vás nějaká čokoláda trošku aspoň uklidní, tak je to fajn, takže si klidně vezměte tabulku čokolády a zobejte to při talentovkách, takže to doporučuji. A potom ještě tady mám napsané, že byste si měli vzít všechny pomůcky, které vás napadnou, jak na abstrakci, jak na kresbu uhlem, tak potom i na samotné modelování, takže lepší je toho mít víc a nepoužít to, než potom nemít nějakou důležitou věc,
díky které by třeba to dílo nebo to, ten váš výkres byl daleko lepší. Takže radši si toho berte víc, ať můžete být v klidu. A teď už se teda od teoretických testů přesuneme přímo k talentovkám. Před samotnými talentovkami budete rozděleni do 4 skupin a na základě toho potom budete plnit jednotlivé úkoly. Jedním z těch úkolů je kresba zátiší podle skutečnosti. Co jsem koukala teďka na stránky fakulty, kde jsou rozepsané ty úkoly, tak je tam vedený formát A1, ale většinou se to kreslí na baličák, který je podle mě spíš formátu B0, takže si spíše jako připravte něco většího, zmenšit se to, nebo pracovat na menší plochu se dá vždycky s nás, než na tu větší. Takže se naučte pracovat na formátu velikosti cca jako dveří. Je to opravdu velký formát a ta vaše kresba zátiší by měla být teda podle skutečnosti 1:1. Takže žádné jako zmenšování na nějaké roztomilé malé obrázky, ale opravdu velkorysá kresba, která jako ukazuje nějaké vaše prostorové vnímání. Na tento úkol máte 90 minut a kreslí se přírodním úhlem. Bacha na to, abyste si nevzali umělý, protože stejně to budete pak muset si buď od někoho půjčovat ten přírodní nebo tak. S umělým úhlem se pracuje jinak než s tím přírodním a komise bude chtít vidět, jak pracujete s tím přírodním. Takže myslete na to, přírodní úhel, ať už od Kohinoru nebo z nějakých uměleckých potřeb nějaký kvalitnější. Já doporučuji vrbu, ale je to na každém z vás a důležité je spíš jako pochopit, jak se s tou technikou pracuje. Takže naučte se pracovat s úhlem a tím základním, co se u tohoto úkolu zkoumá, je především teda, jak jste schopni zvládnout perspektivu, aby vám nikdy nelítali úběžníky, na to si dejte pozor. A druhá věc je materiálová studie. Jestli jste schopni nějakým způsobem vystihnout materiál, ze kterého je daný předmět. Takže tyhle ty dvě věci se tam hodnotí jako nejvíce. Potom samozřejmě je důležité, abyste měli nějaký jako vlastní umělecký výraz, aby to bylo nějakým způsobem jako, nechci říct okulibé, ale aby to nějakým způsobem zaujalo a aby bylo vidět, že té technice rozumíte. Důležitá informace tady je, že asistenti vás budou vpouštět do té učebny, kde jsou jednotlivé stojany okolo zátiší a vy si musíte vybrat správný stojan. Na tom si dejte opravdu záležet, neberte si čelní pohled na tu věc, berte si nějaký ideálně ze 3/4, ať tam máte prostě hranu a potom nějaké uběžníky, protože ty čelní pohledy málo kdy lidi zvládnou dobře, takže myslete na tohle, abyste byli i víc v klidu. Trénujte si doma nějaké zátiší, trénujte si kreslení krychlí nějakých vás nebo látky a zkoušejte si i ty materiály a zkoušejte si především teda tu perspektivu, protože na této stojí a padá. Taky myslete na to, že pokud přijdete ke stojanu, tak vy si ten stojan můžete nějakým způsobem natočit, nějakým způsobem se můžete i posunout, ale důležité je, abyste za sebou měli odstup minimálně 2 metry, abyste mohli od té věci odstupovat a mohli ji porovnávat s tím zátiším, abyste to prostě viděli z dálky, což je vždycky strašně důležitý. A pokud si to nevezmete z tohohle videa, tak vám to 100% řeknou ještě přímo na talentovkách. Takže na tohle to myslete, i když si budete kreslit doma, je hrozně důležitý mít prostor před stojanem, ale i za stojanem, abyste si mohli odstupovat. Pak tady mám ještě seznam věcí, které je dobré mít na tuto kresbu zátiší a které byste neměli zapomenout. Samozřejmě první je přírodní úhel, na ten nezapomeňte, protože bez ní ne, že byste byli nahraný, myslím, že tam nějakým způsobem se dá i půjčit, ale nespoléhejte na to a rozhodně si vemte něco, s čím vy už umíte pracovat. Pak si vezměte hadr, nějaký starý kousek prostě hadru, který můžete ten úhel rozmazávat nebo lépe řečeno odmazávat, případně i plastickou gumu, ale tu vám moc nedoporučuju, protože ona kolikrát udělá to, že vám změní povrch a potom to je na tom výkresu vidět, že tam jsou pruhy tou plastickou gumou. Takže lepší je ten hadr a ještě vám doporučuju vzít si svorky, což jsou takové ty. Určitě to znáte, na papír, takovéhle svorky, protože vy většinou musíte ten balicí papír nebo to, na co budete kreslit, přidělat nějakým způsobem k tomu stojanu. A v momentě, kdy se to přidělává lepící páskou, která myslím, že je vedená v těch pozvánkách, tak vám to může začít padat, pokud nemáte kvalitní pásku. Zatímco pokud použijete tyhle ty velké svorky, tak to velmi dobře drží a já vám je prostě doporučuji si koupit i potom během studia, když budete mít kresbu, tak se s tím daleko líp pracuje, je to rychlejší, nenechá to potom pruhy na tom papíře, takže svorky doporučuji, stojí to pár korun a využijete je i potom v prváku ve druháku, potom už asi ne, ale v prváku ve druháku určitě jo. Já jsem teďka zjistila, že to celou dobu bylo možná rozostřený, takže jestli to tak je, tak se omlouvám, ale věřím, že toto video je spíše o tom povídání, než o tom vizuálu, takže snad mi to prominete. A teď už to snad bude dobrý, takže jdeme dál. Takže to by bylo k kresbě zátiší, já myslím, že to je asi všechno, co jsem vám chtěla říct. A ještě vám doporučuji vzít si vizovátko, což znamená špejly nebo nějakou tyčku nebo cokoliv, abyste si mohli měřit vzdálenosti a tak, prostě vizování asi znáte.
pokud se hlásíte na uměleckou školu, takže myslete na to a vezměte si i něco, čím budete potom moct vizovat. A druhý úkol, který vás čeká, je abstrakce. Abstraktní kompozice se to jmenuje a je to teda 90-minutový úkol, opět stejně jako ta kresba, a můžete použít úplně libovolnou techniku. Mělo by to být ve 2D, takže by to nemělo nějakým způsobem vystupovat, takže žádné origami, měli byste se držet v ploše. Samozřejmě v té ploše už potom můžete jít do 3D, nějaké perspektivy, nějaké kresby reálných 3D objektů, to už je jako v pohodě. Měli byste myslet teda na to, že je to abstrakce, neměli byste tam kreslit žádné konkrétní tvary, třeba jako zvířata nebo něco podobného. Je to abstraktní kompozice, která má nějakým způsobem vyjádřit to téma, které vám bude zadané. Ta témata se rok od roku liší. Může to být světlo, rovnováha, agrese, víceméně cokoliv, ale občas se stane, že se i změní jako to téma úplně, takže buďte připraveni na všechno, mějte takovou otevřenou mysl a přemýšlejte trošičku out of the box, protože hlásí se tam spousta lidí a většinou to, co vás napadne jako první, napadne více lidí. Takže nějakým způsobem rozveďte tu myšlenku a přemýšlejte nad tím tématem z více úhlů. To je asi všechno, co vám k tomu můžu doporučit. Pak si vezměte nějaké umělecké potřeby na techniku, kterou ovládáte, kterou umíte. Ať tam nebojujete ještě s tím, že nevíte, jak tu techniku uchopit, nebo že s tím neumíte úplně dokonale. Takže vemte si tam něco, co umíte, ať už je to pastelka, ať už je to nějaká koláž, ať už je to malba, kresba, prostě cokoliv, co vás napadne, ale myslete jinak tady u tohohle z toho úkolu. No a třetí úkol je potom modelování z hlíny. To je jediný 3D úkol, který budete dělat. Na ten máte 3 hodiny, což si myslím, že je tak jako adekvátní čas. Většina lidí teda končí dřív, což chápu, ale doporučuji vám nespěchat a hlavně tady u toho úkolu je strašně důležitý nedívat se na to, co dělají ostatní. Většinou to nemají ty lidi dobře, takže dejte si pozor na to, ať nesklouznete k nějaké chybě, protože to uvidíte u všech ostatních. Myslete sami za sebe a dělejte to, co jste se naučili. Tenhle úkol spočívá v tom, že vy dostanete půdorys, nějaký základní půdorys, většinou tam bývají jenom čtverce, třeba kruh, něco podobného. Většinou ten půdorys má nějaké viditelné hrany, neviditelné hrany, a vy byste měli tenhle půdorys vlastně zvednout do prostoru a udělat odpovídající 3D model tomu půdorysu. Hodnotí se tady jak správnost, to je asi to nejdůležitější, abyste tam měli všechny ty hrany prostě nějakým způsobem uchopené, a hodnotí se tady ale i nějaký způsob jako toho, že to bude jiné než všechny ty ostatní modely, takže na to si dejte pozor a hlavně naučte se pracovat s hlínou už doma, ať potom tam nejste zmatení, což by byla velká škoda, takže na to si dejte pozor. A teda je to 1:1 vůči tomu formátu A4. Myslím, že ten model bývá 20 na 20 cm, takže i pracujte s tím rozměrem doma, abyste věděli, jak je to velký, za jak dlouho to stihnete a jestli zvládnete s tou hlínou pracovat tak, aby nebyla taková ta umatlaná, ale spíše jako technicky nějakým způsobem jako fajn a doladěná, takže tak. Tady k tomu je důležité naučit se teda, co je to půdorys, naučit se, jak se značí různé věci v půdorysu, a to si když tak dohledejte, případně poproste třeba učitele na matiku, aby to s vámi nějakou dobu procházelo, protože je to dobrý vědět a je to důležitý vědět. No a to je z těch talentovek všechno. Jak jste si asi spočítali, tak to je hodina a půl, takže 3 hodiny a k tomu další 3 hodiny. A začíná to v 10, s tím, že tam jsou ještě nějaké přestávky. Takže opravdu většinou lidi končí třeba v 6, v 7, jdou domů, takže na ten den si potom už nic neplánujte a počítejte s tím, že budete úplně mrtví. Většinou lidi jsou rádi, že se doplazí nějakým způsobem domů a můžou jít spát, protože je to náročné, je to vyčerpávající. A o to víc teda myslete na to, abyste si vzali sebou dost jídla a dost pití a hlavně dost nějakých jako, teď nechci, aby to vyznělo blbě, ale jako podpůrných věcí, které vám pomůžou udržet se v nějaké náladě, takže třeba čokoládu, jo? Žádný alkohol to ne, ale třeba čokoláda je fajn. A teď už se přesuneme na přijímačky na architekturu, které to ráno probíhá úplně stejně, opět musíte mít hotová SCIA, a potom samotné ty talentovky probíhají opět stejně, máte 3 zadání, která ale kreslíte všichni nějak najednou, mám takový dojem, sedíte na stejném místě, nikam se nepřesouváte. Dejte si pozor na to, že sedíte na takových jako kozách, lépe řečeno, je to taková židlička a předtím máte stojan a na té židličce se sedí obkročmo, takže aby vám to bylo příjemné, tak si vemte něco pohodlného na sebe. Ten den nemáte pohovor, vezměte si opravdu jako něco pohodlného, hlavně ať vám je dobře ten den. První úkol je teda zátiší na formát A2, tuškou by to mělo být. A je to podle skutečnosti, opět jsou tam hlavně geometrické tvary, abyste vidělo, jak zvládáte tu perspektivu. Druhým úkolem je potom abstraktní kompozice ve formátu A3. Ta už je barvou, takže tam většinou se doporučují pastelky. Ta architektura je taková
usedlejší, bych řekla. A třetím úkolem je potom perspektivní zobrazení. To je na formát A3, opět tuškou, a mělo by to být na základě toho, že vy dostanete půdorys a ten půdorys v perspektivě promítnete z pohledu stojící postavy. Měla by to být nějaká malá stavba ideálně nebo něco podobného. Takže to by bylo k architektuře, pokud váháte. Určitě si dohledejte všechny informace ještě na stránkách fakulty, kde jsou podrobně ty přijímačky nějakým způsobem rozepsané. Najdete tam i ty vzorové testy, najdete tam všechno, co potřebujete vědět, a zbytek vám potom přijde v té pozvánce, která přichází někdy okolo Vánoc, a potom, co se zpracuje vaše teda přihláška na přijímací zkoušky. Takže to by bylo všechno. Já doufám, že jsem řekla všechno, co jsem chtěla říct, protože já tady mám úplně neskutečně moc informací. Ale pokud ne, tak mi napište, když tak právě na tom streamu nebo tady jdou do komentářů. Já vám na všechno moc ráda odpovím a pokusím se vám dát co nejvíc informací, co můžu. Jo, a ještě tady mám jednu věc, a to je, že pokud jste na fakultě nikdy nebyli, tak za A teda vám doporučuji navštívit Den otevřených dveří. Probíhá, myslím, že někdy v listopadu běžně, takže na to se když tak podívejte a hledejte si to. Ale pokud byste ten Den otevřených dveří nestihli, tak od Gabriana doporučuji video, kde je taková prohlídka naší školy, kde aspoň trošičku chytíte, jakým způsobem ta škola funguje, jak se v ní pohybovat a kde co najdete. Takže abyste potom nebyli jako to ráno, kdy jste zmatený, unavený, teď je brzo ráno, tak abyste prostě všechno našli a byli v klidu, tak to video já vám hodím taky. Odkaz dolů do popisku videa. Doufám, že na nic nezapomenu. Tak to by bylo k dnešnímu videu teda úplně všechno. Já už zase nemůžu skoro mluvit. Něco jako po tom minulém streamu, kdy jsem tam mluvila snad hodinu a půl a byla jsem úplně hotová. Takže doufám, že vám to něco dalo, doufám, že jste našli informace, které jste chtěli vědět a potřebovali vědět, a že zkusíte talentovky k nám na školu. A já vám budu držet palce, budu doufat, že se k nám dostanete a že budete potom spokojení, jak během studia, tak i po studiu, že jste si vybrali dobře. A v příštím videu se podíváme na to, jak probíhal můj první rok na fakultě. Bude to teda hodně taková jako osobní zkušenost, takže spíš vám chci jako nastínit, jak já jsem to vnímala. Samozřejmě měla jsem 40 spolužáků, kteří to vnímali jinak, nebo mohli to vnímat jinak, takže to myslete na to, že to jsou všechno moje osobní zkušenosti a že to takhle třeba vy mít nemusíte, takže ať pak nejste jako překvapený nebo zklamaný nebo až moc nadšený, nevím. Vidíme se teda příští neděli, doufám, že to vyjde v neděli, pokud ne, tak většinou v pondělí to potom stihnu, ty neděle jsou dost náročné. Takže uvidíme se příští neděli, případně se uvidíme ve středu na tom streamu a já se na vás budu těšit. Mějte se krásně a držím vám palce, ať si vyberete dobře. A ještě úplně nakonec, pokud mě chcete podpořit, tak budu moc ráda, když dole necháte like nebo odběr a komentář. A pokud se chcete podívat třeba, kde si můžete koupit takovýhle kočičí trička, tak se mrkněte ke mně na e-shop a já budu ráda, když si tam třeba něco vyberete a já vám to budu moc poslat. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se příště. Čus bambus a čau kipa.